Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu. Tak nakonec jsem si ten oltář udělal, tu podlahu z vyčizlovaného Arkanstonu, je to ten samý kámen, co to byl předtím, ale našel jsem jinou variantu, která se takhle pěkně spojuje. Vlastně abych získal tady ty kontury, ty textury, to ohraničení, tak jsem tam musel narušit nějakou vrstvou nebo nějakým jiným blokem, nechal jsem tam tedy hlínu, snad to ničemu vadit nebude. Je to tady ten Infure Nelly Arcane. Takhle se to pěkně napoje, to se mi docela líbí, tak to nechám takhle, docela to i pěkně ladí. Tady jsem si připravil nějaké flašky, sklenice s těmi esencemi destilovanými aspekty. Bude se mi to hodit, ale ještě než se vrhneme do nějakého infuzního kouzlení, kraftění, tak bych si udělal ještě takovou malou odbočku na zase techničtější mod a udělám si něco, čím budu dostávat z těch oreček Infuse, jak ono se to jmenuje, tady z těch Earth Infuse Stone a tak dále, tak jak z nich budu dostávat čardy, aniž bych to musel ručně překopávat, protože na ten Tomcraft bude potřeba dost. Tak já si vezmu třeba jeden stack. Udělám to přes Autonomous Activatory, to je vlastně to samé zařízení, co je tamhle. Udělám si dva, já jsem si tady už připravil i autocrafting na něj, abych nezdržoval, takže si připravíme dva. Vezmu si nějaké napájení. Vezmu si, že bych tam zdělal tyhle ty, možná, že jo, že nám to bude stačit. Pak bych si ještě vzal item duct a budu tam potřebovat, já to udělám asi přes truhlu, podívám se, jakou tu mám, mám tady diamantovou, nebudu to tam importovat přímo z EMI systému, protože si chci tady zachovat i nějaké ty stony v celku, protože každý má jiný aspekt, jak ten shard, tak ten infuzní shooter, co vykopete silk touchem, takže on se může hodit, tak kdybych to tam naimportoval, aby mi tam vycucalo celé emíčko, to nechci. Vezmu si tesseract, nebudu hledat, nebo nebudu tahat kabel takhle daleko, nebo ne takhle daleko, ale jsem líný a tohle mi to zkrátí a usnadní. Ještě tady vidíte asi, že mám navíc zase další drive na harddisky, ME drive. Vykraftil jsem si plno těch 64káčkových storage celek. Pravděpodobně si udělám brzy i nějaký automatický crafting na ty krystaly, protože to se mi tam moc nechce pořád házet ručně. Nevím přesně ještě jak na to, nikdy jsem to nedělal. Mám v hlavě takový plán, jak by to mohlo jít, tak si to někdy vyzkouším. Udělal jsem druhý proto, protože jak jsem zapnul v nedru tu kvorinu, tak samozřejmě se mi tady hned zacpal ME systém ash blokem, těmi popelavými bloky, jde to spalovat v normálních pecích, ale já proto jiný využití nemám, tak já si to naimportuju všechno, mám tady toho 750 000, takže to mi ucpalo hodně těch disků a já si to tedy přeimportuju tady do toho mýho metr kondenzru a ono se mi to přetvoří na ty singularity, koukám dalších 61, ani nevím, co s tím budu dělat. Já zkusím, mám ji naskenovanou, nemám, a půjde naskenovat, když vypneme magnet, tak možná, že ano. Jo, tak dalších pár aspektů, ty singularity, já pak někdy se mrknu, nebo můžu se podívat rovnou, k čemu všemu to je, no tak k ničemu, jen k těm branám na to dálkové, tak já to tady možná teď na chvíli přepnu na ty náboje, ale to budu muset zřejmě udělat nějaký ruční vyjímání. To znamená, že bych musel ještě export bus, on by to nemusel být problém. Nebo import teďko vlastně. Import basík. Co ty speed upgrady? Vezmu si je taky. Vezmu si jeden smart cable, protože si nejsem jistý. No, třeba ten zelený.
Tak, vezmeme zelený. Nejsem si teď jistý, jak tady jsem na tom s kanály. A jestli to vůbec s tím import busem bude fungovat. Já ho napojím takhle ze zhora. On se mi zřejmě nenapojí s tím bílým. Zřejmě ne. Takže já si musím vzít ještě nějaký flaxový. Tak tady máme jeden. Nebo bílý smart tady asi nebudu mít. Nemám, nebudu teď obarvovat, takže tady prdnu mezi to jeden faxový, ten se napojí na obě barvy. Tak, naskočí nám kanály, jeden z osmi. No jasně, protože to bude jenom k tomu jednomu zařízení a tady je druhý kanál a tak dále, tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Nic nám to nevycucává, tak já tady nadefinuju tohle. Jo. Zdá se, že ano, jak to bude stíhat. Zatím moc ne, tak já tam dám speed upgrade nebo akcelerační karty, zatím třeba dvě. Jo, tak to už stíhá v pohodě, tak já, co když je vyndám zase obě. Jo, teď už by to mělo stíhat. Už se to chytlo a zvládá to. A nevím, jestli tohle nějak využiju, možná na nějaký blbnutí, ale zatím nepotřebuju nic jiného z toho, co to umí produkovat. Tak, malá odbočka a vrátíme se k tomuhle. Ještě budu potřebovat jeden krumpáč, ideálně z Fortune. Máme tady nějaké lapisové bloky, pár jo. A tady mi stávkují lapisová orečka. Zase je nemám definovaný. Jo, tak on se mi tady zahltil systém těmi kvarci. Tak já si ten kvarc, nether kvarc, odsud vyjmu. A aby mi to neblokovalo tu ostatní, ten ostatní proces. No, ono se to postupně bude čistit a uvolňovat. Tak. Kabel nechceme, nether kvarc nechceme, orečko lapisové nechceme, chceme ještě pár bloků. Třeba tolik. A možná si vezmu ještě tak tohle. Nějaký papír. Pak... No, myslím, že zbytek budu mít vedle v truhličkách. A mohl bych si uzit kobalt, i když tam bude asi taky. A uděláme si krumpáč, Stinker's Construct. Zkusím udělat nezničitelný, jako máme tu Lambrexku. Protože on, když nám tam bude kopat, takže si dáme rozstavit jeden kobaltový, ne, kobaltový vlastně ne, to by mi nevyšlo, já musím udělat z obsidiánu. Takže já si musím vzít trošku obsidiánu. To mi připomíná i to, že mám málo obsidiánu, nemám na něj žádnou farmu. Takže co nevidět, taky bych zkusil. Já to tam naliju všechno. Teď nevím, jestli je to zapnutý. No, uvidíme. Zkusil bych si hodit pumpu do nedru. A lávu si sem hnát přes nedr zatím a trošku si tady udělat zásobu obsidianu. Jo, já chci... Tohle chci. Tenhle plate si vypnu. No, tady to bude chvilinku trvat. Tak já si tady zatím jenom udělám z papíru. A on tady nějaký papír taky ještě je. Takže držadlo obyčejné. A tady ten slabý kříž. No, připravím si to sem a než se to tam rozstaví,
než se to tu rozstaví, tak já se začnu dělat, zapneme si noční vidění a začnu si tady vymýšlet, kam postavím tu naši automatizaci na šárdy. Asi někde tady bych to fláknul. Tak dejme tomu, že tady bude jeden. A nebo třeba ne. Jo, bude, ale z druhé strany, ať ho nemusím natáčet klíčem. No, tak tady jeden. Tady třeba druhý. Jeden nám bude umisťovat ty bloky a druhý nám je bude za pomocí toho krumpáče vykopávat. Pak budu potřebovat ještě vacuum hopper. Nemáme, ale snad půjde vykraftit jednoduše. Jo. Vacuum hopper. Fly duct možná taky. A nebo se to jmenuje úplně jinak. Flight, jo, je to ono. Jo, tak to píšu dobře, že bych neměl žádný. Jo, mám. A mám ho i zautomatizovaný. Zdá se, že ne, jestli se špatně nekoukám, takže si pak na něj udělám taky plánek, on se může ještě hodit. A budu se ho craftit jenom příkazem. Tak tady se nám to zatím rozstavilo. Jo, samozřejmě to bylo zapnutý, tak to vypnu. To mi teď nevadí. Odlijeme si jednu obsidiánovou hlavu ke krumpáči. 8 by mi jich mohlo stačit, těch plátů. A v podstatě tady je stejný princip, jak u té sekery. Využijeme toho reinforcementu. Když uděláme nástroj, který obsahuje jednu část z obsidianu, tak už to má Raceformen 3, papírový zbytek jsem udělal kvůli plus modifírům, těch 5 by mělo snad stačit, teď si nejsem jistý, no uvidíme, není to nic těžkýho, takže se to dá když tak vykraftit znova. Tak, teď tam naplácáme ten obsidian, tady ty destičky, to má tu vlastnost, že když to spojíte na ten nástroj, tak mu to přidává ten reinforce. Takže 4, 5, 6, 7, 8, teď tam musím ještě přidat modifíry. Měl bych být schopen dodat, já můžu i odsud, dodat plus 3 modifíry, to znamená diamantový blok. Diamant. Mám tady u sebe toho nějak moc zase. Zlaté jablko, to asi mít nebudu. Zlatý blok určitě, Nether Starku. A tak si vycraftíme to zlatý jablko. O, mohl jsem to udělat tam, to je jedno. Je to tady to s efektem, to blikací, takže zlaté bloky máme. Tak, takže krumpáček, začneme nejnižším týrem, to je zlatý blok a diamant. Máme plus jeden modifír, pak je diamantový blok a to zlaté jablko. Plus dva modifíry, netherstarka, třetí modifír navíc a dáme si tam ještě destičky. Takže teď jsme na osmičce, na devítce. A teďko na unbreakable, to znamená na desíce. Zbyl nám tam jeden modifír, ideální počet, a já si tam dám ten lapis. Ten sežere jenom jeden modifír, naplní se to 450 lapisy a dostaneme lucky 3, nebo jak se to v tomhle jmenuje. Jo, luck. Tak. Jsme na 450, jsme, takže takhle máme ten krumpáč na maximum, má na sobě maximální lucky, to znamená, co vykopne, bude velká šance, že to padne víckrát. Klasický fortune. No, tohle si asi dám tamhle do té truhličky, tady mám Tinker's Construct věcičky. Obsidian, ten si nechám v EMI systému. Tohle s tím si pak poradím za kamerou, tak.
To znamená nezničitelný krumpáč, není to teda buchví jak rychlý krumpáč, ale k našim účelům stačí, měl by být schopen vykopat i obsidián, akorát že hrozně pomalu, což mi nevadí. Takže do jednoho Autonomous Activatoru si vložíme nástroj, kterým chceme kopat, jde to používat na všechno možné a na všechny možné nástroje, v mém případě potřebuji krumpáč. Vyberu si tady, aby to používalo jenom první slot. Když ten krumpáč uděláte rozbitný, tak on se bude poškozovat kopáním a vy ho musíte opravovat, po případě si jich sem nasázet víc, dát tady, aby to jelo nějak po pořadě, ono to po každý kopne nějakým jiným. Jestli to tak funguje, nemám to vyzkoušeno, řekl bych, že ano. V mém případě stačí, aby to používalo první slot jenom s nerozbitným krumpáčem. Tady ten slot bude umísťovat, kope se pravým tlačítkem, levým tlačítkem, takže přepneme na levý. Tady necháme pravý a dáme tam třeba na zkoušku, a jo, já tam dám celý stack těch Infuse Stoneu a tady nám to bude zase umisťovat na tady to místo, takže to umístí blok a tady ten Autonomous Activator ho vykopne. Další věc bude, že si tam přivedeme Vacuum Hopper, já si tady použiju jeden pomocný blok, zapnu si tedy i magnet. Vacuum Hopper dám asi přímo sem nahoru. Tak. Ten všechno, co se vykopne, ten to nacucne, ještě to asi oběženu sklem, abych to nějak tím magnetem zase nestahoval, stejně jak tamhle ta XPčka. Vacuum hopper navedu asi na Ender chestku, aby nám to bylo schopné posílat rovnou do EMI systému. Mám nějakou Ender chestku, jednu tady mám, nevím s jakým kódem. Takže tu si dáme třeba semhle. Takže ta je s bílým kódem, ten potřebujeme, tady z té truhličky nám jde všechno do EMI systému. Ještě si vycraftím i jeden Ender Tank, protože ono by z toho měly padat i XPčka. Ender Tank nemám, takže by neměl být problém, jeden Cauldron, jeden Ender Tank. A obarvím si ho na stejný kód, jako mám tady ten, zelený, takže ta XPčka, která do něj vlítnou, se přesunou sem, kde přetečou do toho našeho obelisku. Ne, že bych je potřeboval, ale zase, když už to ty XPčka bude plivat, tak proč s nimi plítvat? Takže potřebuju zelené barvivo. To by mělo stačit tady to. Ender Tank si položíme zase sem třeba. Tak, teď si ten Vacuum Hopper Spike vás zdraví. Nastavím tak, aby mi tekuté XP, takže tady tu záložku posílalo na tady tu stranu. Je to tak. A tady do té čestky, aby šly ostatní shardy. Takže itemy. Zase ne, tam ne. Takhle, jo. Snad je to správně, tady ještě tady obarvím ten Ender Tank na zeleno. Tak. A můžeme to pozapojovat elektřinou. Teďko kouknu se ještě, kudy to budu táhnout. Takže sem nebudu muset vkládat nic, jenom sem. Takže napájení, bude to umět napájet bez kabelů. Koukám, abych to mohl místo ty Ender chestky stáhnout přímo do toho Tesseractu. No, uvidím. Takže nastavíme si ho, udělám ho tedy zatím jenom na energii. Takže získávej energii a třeba looting 1. A tak to umí bez kabelu, paráda.
Takže nám to napojuje oba dva ty autonomous activatory, tady už nám to funguje. To znamená, že tady nám to plácne blok, který, nebo v podstatě jo, blok, který sem dáte, tak ho sem použije, respektive to na něj klikne pravým tlačítkem myši, stejně jak kdybyste to vydrželi v ruce a klikli pravým tlačítkem myši, tak ten blok se položí a tady levým tlačítkem myši se kliká krumpáčem, to znamená, že se to vykopne. A co z toho vypadne, to nám nasaje vacuum hopper, který to posílá do čestky. Já ji tady asi nechám, mohl bych tady použít item duct, svíst to sem do toho tesseractu, u něj nastavit, že chce, aby to přijímalo nebo odesílalo itemy odsud, ale já to nechám takhle. Zdá se, že i Ender Tank funguje dobře, protože nám tady žádná XPčka nezůstávají. Mrknu se jenom, jestli tady opravdu to ta XPčka, ne, to jsem nechtěl. Jestli nám je to opravdu produkuje, tak já tady vypnu ten čumprlíček. Chvilku tady nechám běžet. A tak to vypadá, že ne. No, uvidíme. Ještě si sem tedy z EMI systému, nebo ne z EMI systému, já to udělám přes tu truhličku. Takže někam si plácneme truhličku. Tady se obávám, že už to bez potrubí nepůjde. Takže si tady na ten zadní nastavíme, že to je vstup. Vyzkouším to. Ne. Takže truhličku si tedy přemístíme někam jinam. Asi rovnou sem vedle, tady by byla šikovnější, ale stejně bych tu anebo bych ji dal, nebo já vykopnu ten Ender Tank, on možná nakonec nebude ani potřeba, teď mi asi vcucnu ten vacuum hopper, ten ho poslal do EMI systému, nevadí. Sem si dám tedy truhličku, nastavím si, že chci mít vstup nahoře, a vezmu si jeden item, konduikt. Tady dáme extrahuj bez signálu, nebo aby to neignorovalo, ale no, jak už jsem to v jednom díle říkal, budu tam tedy dávat never active, aby to ignorovalo redstone signál. Tady dám jakou šestou řadu indučního vynutí. To se mrknu. Nevím tady, co myslí. Že bych měl někde nějaký úblb. Jo, že by to umělo. Aha. Aspoň co jsem vyčetl, tak tady to by mělo stačit. Ta šestá řada tam je v podstatě, když by byly třeba Enderium bloky, tak tam se ještě dají čtyři dát. Jo, mohl jsem tu turbínu udělat o jednu nižší, ale já už jsem to zvyklý dělat tady v tom rozměru, kdybych někdy neměl ten Ludicrite, můžu dát Enderium a použít to tak, aniž bych tu turbínu překopával. Tak a zpátky k našemu projektu. Takže tady si dáme insert. A v podstatě teď co dám do té truhličky, tak tam zůstane. Ach, možný to je, ale RFek je dost. Redstone never active, jo, tady je always active, aby to ignorovalo ten redstone. Takže teď už to funguje tak, jak má. Já si se můžu takhle přemístit, tohle si ještě odložím. Můžu si sem dávat z MIčka ty infuse, co si. Uh-uh.
můžu i náhodné barvy. Prostě to všechno dám sem. Co si sem naházím, to budu mít, nic víc, nic míň. Tady se mi to přepose do tady toho Autonomous Activatoru, pomalinku, je tady nastavený, aby to bralo dokola, můžu tam dát klidně náhodně, aby to jednou vzalo tady, jednou tady. Je to úplně jedno v tomto případě. A ono tam ty bloky bude pokládat, já když si třeba na zkoušku zkusím vzít červený, černý, bílý. Takhle je tam rovnou dám, takže by to mělo jednou položit ten, jednou ten. A tady tím krumpáčem nezničitelným se to bude likvidovat. Přes Fortune, který, a tak XPčka nám to zachytává, tady už je to vidět, takže ten tank bude potřeba. Já si ho tedy vytáhnu z MIčka. Tohle už tedy nechci teďko. A tank napojíme tedy třeba úplně nahoru. Takhle. Nastavíme tomu XPčkový výstup ze zhora. Tak a tady by se nám to mělo přeposílat a už to funguje tak, jak má. Od teďka se nám odtud ty XPčka a ta XPčka budou schromažďovat v tom obelisku. A bude jich víc, kdyby jsme jich měli málo. Kdyby jsme potřebovali třeba kolik, 451 levelů, tak proč ne? Ještě to asi obeženu tím sklem. To mě taky docela zajímá, takže když pak něco zjistím, dám vědět. Obeženu to sklem, aby se mi ty věci odsud nepřeposílaly na mě, když tady budu mi zapnutý magnet, když ten vákuum hopper je dost blízko, takže by to měl udržet. Teď kdybyste chtěli dávat v podstatě jakýkoliv blok a rozbije to krumpáčem, to znamená třeba diamantová oréčka a vymlátit z toho maximálním fortunem co nejvíc diamantů, tak si je se můžu navíst, můžu si je hodit do tamté modré diamantové truhly a ono mě to tam bude prostě pokládat a rozbíjet. Sice to bude pomalejší, protože tady ta, ne ruda, ale ten stone má malou durabilitu, takže ten krumpáč ho zlikviduje poměrně rychle, ale když bych tam plásnul třeba obsidián, tak ten obsidián tady bude tvrdnout, já nevím, půl minuty, než se prostě rozbije. Já si sem tedy ještě dám pár těch infusion. Tam jich bylo kolem 8000, takže si najedu na osmičku. Tak třeba modrý. Takhle, dám si sem od každý barvy něco, možná pak později to dám i import z MIčka. Jestli sem dotáhnu kabel, ale jak jsem říkal, některá ta orečka si chci nechat v tomhle silktačovém stavu, oni se můžou hodit, takže spíš si sem jenom nahážu pár steků, nechám to tady zpracovat a ono těch shardů bude za chvilinku víc než dost. Už to tady pomalinku narůstá, zase jich nebude potřeba tolik, myslím si, že kdyby od každého 5 kg, tak to bude bohatě stačit na celý tom craft. Nevím, vím, že se to jde opak craftit ještě. To bychom si mohli udělat. Shard. Nevím, jestli na to potřeba každá barva. Nebo jestli je to náhodný. Zelený ještě třeba. Jo. Takhle si vykraftíme pár, třeba 10 krystalů. Mixed krystal. Tady někdo něco psal. Aha, byl jsem skenován, ani to nebolelo. Tady ještě, když se podíváme, to se vrátím jenom v tomhle díle k tomuhle a už to ukončíme. Je tady popsaný, že v podstatě v tom infuzním oltáři se dají dělat psí kousky, ale že to je nestabilní dost, nebo ne nestabilní, ale může přitom vznikat flux, může se stát, že vám ta věc, která se dá na ty stojánky, spadne nebo se možná i zničí, takže je dobrý mít nějakou zásobu. Čím složitější recept, tím je větší šance, že se něco nepovede.
a celý proces se bude muset opakovat znova. Tak tady máte, že se to dá malinko redukovat jednak tím, že ty věci rozmístíte symetricky do těch stojanů a jednak tím, že tam použijete tady například svíčky, lepky, krystaly a tak dále. Nevím to a tak dále, co myslí, nic víc neznám. Jsou to prostě nějaký jakoby mystický předměty, nebo jak bych to řekl, vůdů věcičky, které mají asi ten efekt, že snižují toto riziko. Rozmístí se to taky symetricky kolem oltáře, tak já tam třeba zatím dám takhle ty krystaly. Jediná malá nevýhoda je, že oni vám pak trošičku vadí, když tady chodíte, že se o to zasekáváte, tak já je někdy, nevím, jestli to má pak i ten samý efekt, vkládám takhle pod zem, že vlastně potom přejdu pak rovně. Jestli o tom někdo víte víc, tak mi napište do komentáře, to by mě tedy zajímalo, jestli vůbec tohle má smysl takhle dávat, jestli to má pak nějaký, a tak teď jsem ho rozbil, nějaký efekt na tohle, no, ono to i něco dělá. Tak tady je dám třeba zase pod zem, když symetricky, a tak symetricky, jak já dokážu jedným kopnutím nástroje, co kope jeden blok, vykopnou tři bloky, to je mi záhodou. Já jsem šikulka. No. Pak se sem dají dávat třeba lepky z kostlivců, co napadají z monster, ze zombíku a tak dále. Jednak i ty svíčky, ty se tady kraftí taky, ty si možná vykraftíme taky v některém z příštích dílů. A teoreticky by nám to mohlo pomoct k tomu, aby se nám pak pozdější rituály v tomhletom infuzním oltáři povedly. Jeden krystal mi zbyl, tak já si ho píchnu třeba někam sem. Třeba mi tady bude likvidovat taky ten flax, tady mě trošku znervózňuje ten jiný odstín té trávy, jestli to vidíte, já nevím, jestli to bude vidět na videu, je takový tmavší. Žádný stín to pravděpodobně nebude, protože převisy stromů mám i tady a tady to není. A mám takový neblahý pocit, že to způsobilo, jak jsem tady minule kraftil tady ty balance shardy a jak se mi tady vyblil ten flux, jak jsem ho tady zastavoval, tak jestli už mi to nezačalo nějak naměňovat ten biom. Doufám teda, že teďko je to už v klidu a nic to nebude dělat, protože je to v načteném čanku a během asi dvou dnů se to nějak nerozlezlo. Jestli je to náhoda nebo nějaký grafický bug, nevím, ale házel bych vinu právě na ten flux a na tu jeho možnost přetváření biomů. Tak doufám, že tady něco nepodělám a že si tady z toho neudělám ten tainted biom, pak bych si musel pozvat Chadrana, aby mi tady udělal rituál a vyčistil mi to tady. No i když možná by to byla zase další část natáčení, kde bych se začal věnovat Blood Magicu. No dobrá, takže na kraftění v infuzním oltáři se podíváme v příštím díle. Uděláme si tu lepší hůlku a uvidíme, co ještě budeme dělat dál. Tady si dodělám, obeženu si sklem, tady to je můj výtvor, poloautomat a budu si tam vkládat prostě do té truhličky věci, které budu chtít skopávat Fortune krumpáčem. Takže jo, děkuji za pozornost a u dalšího dílu zase naschledanou.